Rohlíny. No a my přecházíme za naším dalším hostem, kterým je paní doktorka Jana Mikšovská, se kterou si budeme povídat na téma slunečních brýlí a ochrany samozřejmě našich očí, protože sluníčko pálí a naše oči asi opravdu tyto teploty pro ně nejsou také ideální, takže bychom se měli chránit. Tak vůbec jak vybírat správně sluneční brýle? Tak v podstatě sluneční brýle bychom měli vybírat podle příležitosti, kam je budeme používat. Pokud je potřebujeme na město, tak můžou být lehce barevný, můžou mít v podstatě světlejší barvu, můžeme víc přizpůsobit třeba nějakým našim módním trendům, které chceme. Pokud plánujeme cestu k moři, pokud plánujeme cestu do hor, tam bychom spíš měli už se zamyslet nad tím, aby ty brýle byly tmavé, aby měly minimální propustnost pro UV záření, tak aby nám opravdu dokonale chránily oči. Další věc je, že ty brýle by nám měly sedět. Měly by krýt náš obličej, ale pokud jedeme do hor, zase i trošku z boku, ze strany, tak abychom opravdu maximálně omezili to nebezpečné UV světlo. No, vy jste to teď vlastně řekla. Před čím nás brýle chrání? Před UVčkem? Před UV světlem. Chrání nám přes UV světlem, protože UV světlo, pokud bychom neměli dostatečně ochráněné oči, tak se nám dostane na sítnici a poškodí nám sítnici. A samozřejmě oči mají vlastní ochranu. Většinu UV světla pohlcuje čočka, kterou máme v oku, jenže ta čočka nestačí pohltit úplně všechno. Proto pokud je jasno, ostré slunce, musíme těm očím trošku pomoci. Jak zjistíme vlastně, že si poškozujeme ten zrak? Protože já jsem nikdy od nikoho neslyšela, hele, sluníčko mi poškodilo oči. O nás je těžké zjistit ve výsledku, jestli ten zrak, který se nám zhoršuje, protože asi sluníčko nám bude zhoršovat ten zrak, nebo je to nějaká rána, já nevím, že přijde nějaká oční nemoc a v tu chvíli prostě o ten zrak přijdem. Jak vlastně jako to slunce poškodí ten zrak? Ono, to slunce může poškodit zrak dvěma způsoby. Ten první způsob je opravdu taková ta akutní rána. Představme si, že se třeba díváme na zatmění slunce. Tam je extrémně silný slunce a tam doopravdy dochází k poškození sítnice. K akutnímu poškození sítnice, kde může vzniknout v těch extrémních případech až jizva na sítnici a člověk velice rychle o zrak může přijít. Samozřejmě do těchto situací se nedostáváme tak často. V prostředí, jakým se pohybujeme, to UV záření působí chronicky. A UV záření může zhoršovat zrak, buď to tím, že vzniká předčasně šedý zákal. A stává se, že lidé, kteří jsou relativně ve středním věku, přicházejí a mají šedý zákal. A jeden z vlivů, proč tomu tak je právě UV záření. Druhá věc, kdy poškozuje UV záření oko, je poškození sítnice, kdy UV záření se může podílet na předčasném vzniku takzvané věkem podmíněné makulární degenerace, což je zánik fotoreceptoru na sítnici, tyčinek a čípku. Na rozdíl od šedého zákalu, kdy dokážeme velice dobře a bezpečně šedý zákal operovat, to znamená tuto komplikaci odstranit a to oko vrátit té normální funkci, tak pokud dojde k poškození sítnice, tak ty léčebné možnosti jsou omezené a často se může stát, že nedokážeme takovému člověku už pomoci a vrátit tu zrakovou ostrost tak, jak ji měl před poškozením oka. Takže paní doktorko, brýle, jednoznačně ano, chránit se a teď jak poznat ty správné, jak je vybrat? Protože se říká, že i levné brýle za stovku nebo několik set korun můžou v podstatě chránit úplně stejně jako brýle za několik tisíc. V podstatě ten UV filtr přidat do brýlí už je relativně levná záležitost. To znamená opravdu i ty brýle za stovku mají v sobě UV filtr. Pokud se podíváme na ty brýle by měly být označeny číslem 0-4. A podle toho se pozná propustnost těch brýlí k UV záření. Ta 0 má nejvyšší propustnost, tam je ten blok UV světla kolem 10, maximálně 20%. Zatímco pokud je to 4, tak tam se to blíží až ke 100% ochraně těch očí a podle toho vybírat ty brýle. Samozřejmě, pokud budeme mít extrémně tmavé brýle, tak to není vhodný pro řidiče. Tam je zase riziko oslnění, zhoršuje se kontrastní citlivost, takže
pro řidiče ne, ale pokud pojedeme k moři, pokud pojedeme do hor, určitě brýle, které vysoce chrání oči. Pro řidiče nejvhodnější tak trojka, pro řidiče vhodné také pořídit si polarizační brýle. Ono to není nejenom pro řidiče, ta polarizace těch brýlí v podstatě zlepšuje kvalitu vidění. Ruší nám ty odražené paprsky, které nám rozmazávají vidění. Takže pokud chceme opravdu investovat do lepších brýlí, doporučila bych brýle s polarizací. Jenom mi napadlo, co když si seženu hodně tmavé brýle, tím pádem se mi vlastně roztáhne čočka, protože bych chtěla přijímat více toho světla. To je tak, že jo? To tak jako je. Rozšíří se zornička, to je pravda. Ano, zornička, vy to říkáte správně. No a teď, co když ty brýle nemají ten správný filtr, tak vlastně já přijmu mnohem víc toho špatného UV záření. Ty brýle mají většinou docela dobrý filtr. Samozřejmě, že pokud se nám extrémně rozšíří zornička, tak spíše tam vadí při řízení auta. Proto nevadí ty tmavý brýle. Aha. Jo, takže to ano. Paní doktorko, velmi diskutované téma sluneční brýle a malé děti. Já mám ročního syna, když jsem dala na sociální síť fotografie, kde má sluneční brýle, které jsme vybírali, aby samozřejmě byly ty nejlepší. A tak jsem tam dostala od maminek strašně vynadáno, že malé dítě vůbec nemá mít sluneční brýle, že z něj udělám světlo plachého člověka a podobně. Jak to je, pokud takhle pálí sluníčko, vždy my i dospělí, je nám to nepříjemné, proč bych dítě měla nechat, jako aby bylo vystavené slunečnímu záření nebo jeho oči? Pokud budeme používat, ať už pro sebe nebo pro své děti, brýle, tmavé brýle na slunci, tak samozřejmě to oko se nestane světloplachým. To znamená, my do budoucna nevyvoláme tomu dítěti žádný problém. Naopak ochráníme to dětské oko právě před tím UV zářením. Takže já bych určitě doporučila i pro malé děti, pokud budou na slunci, nějaké brýličky s UV filtrem. Ty brýle jsou teď hezký, roztomilý, tak proč ne? Děkuju moc. Co znamená takové to UV 400 na těch brýlích? To je takový největší standard. Mají to vlastně je standard, že ty brýle mají ten UV filtr, že tam je zabudovaný. No, ale propustnost pro UV záření je vlastně tím kódem od 0 až do 4 označený. Dobře, tak my moc děkujeme. Praktické informace. Všichni si určitě chraňme oči, protože je potřebujeme, abyste mohli dělat co? No, koukat na snídaní s Novou a taky s námi třeba.